Tohle je úplně dokonalý okoun. Nádherně zbarvený okoun a přes 30 úplně jasně. Teď otázka, jestli náhodou nemá ke 40. Ale říkám, jednoduchá přívláč. A proto ty okouny tak miluju. Tohle je prostě neuvěřitelný zážitek. Ahoj rybáři. Já vás vítám u nového videa pro kanál Inrybas.cz a jak tady na zemi vidíte, tak i podle toho krásně zbarveného listí jde poznat, že je tady podzim. Podzim je v plném proudu. Tedy období, které je jedno z nejlepších pro lov dravců na přívlač, protože teď se parádně ochladilo a ti dravci jsou neuvěřitelně aktivní, neuvěřitelně si cpou pupky. Tohle miluju, tohle je paráda. Ale zpátky k tématu. Při lovu na přívlač se mě samozřejmě docela dost lidí ptá, hlavně začátečníků, ale jakou barvu mám při chytání na přívlač na podzim použít. A pojďme to video postavit tak, že kdybych si měl vybrat jednu jedinou barvu nástrahy při chytání na gumy na podzim, tak bych si vybral právě tuhle tu barvu. Rybářský trh je přeplněný nejrůznějšími gumovými nástrahami, které si lze vybrat v nejrůznějších barvách, od jednoduchých barev až po vlastně barevné kombinace, potom je tam perletě a další věci. Ale jak jsem řekl, v tady tomhletom videu si řekneme jednu barvu, kterou mám na podzim nejradši, a tou barvou je bílá. Z mého pohledu právě bílá barva je pro chytání na podzim naprosto ideální, a to hned z několika důvodů, které si řekneme. Cílem tady toho videa je vlastně začínajícím rybářům ukázat to, že na klasickou bílou lze nachytat nádherné ryby na podzim a že si nemusí kupovat miliardu nástrah, protože ono to kolikrát je zbytečné a opravdu s tou nejobyčejnější barvou, s tou nejobyčejnější nástrahou nachytáte krásné ryby. Ale pojďme se podívat na tu bílou, proč ji na podzim tak strašně rád používám. První obrovskou výhodou těch bílých gumových nástrah je to, že věrně napodobují přirozenou kořist dravců, tedy nějakou drobnou rybičku. Když se tady podíváte na tyhle ty malé gumky, tak ty mají velikost okolo 5 cm, takže tady ta nástrah velmi věrně napodobuje takový ten, nechci říct potěr, ale drobné rybky, odrostlé drobné rybky, které teďka okouní, ale i další dravci s velkou chutí sbírají a na které vlastně s velkou chutí útočí. A právě ta bílá barva je právě do těch podzimních podmínek jako dělaná, protože ten dravec si v úvozovkách myslí, že útočí na drobnou rybičku. Proto tu bílou mám strašně rád. A mám vyzkoušené to, že když tam dám třeba jinou nástrahu, tak kolikrát opravdu není tolik záběrů jako právě na tu bílou. Totálně to milu. Nejde se na to. Vypadá to. Ha, tak ne? Tak možná to není. Hej, divoče. Když jsem viděl, že by to mělo být tloušť. No, pojď sem. Ne, počkat. Jo, tak je to tloušť. Já v těch vlnách nevidím, ale... Krásná ryba. Krásně zdravá ryba. Jo. Tohle se mi líbí. Tak a na podzim můžete na tu malou gumu chytit i krásného tlouště. Parádní zážitek. Krásná rybka. Z mého pohledu jedna z nejvíce podceňovaných ryb pro vláčkaře, ale i tak celkově. No, krasavec, pustíme ho. Tou další obrovskou výhodou je to, že ta bílá barva jde perfektně vidět. Teď na středu obrazovky vidíte, jak ta bílá barva je nádherně kontrastní proti tomu šedému dnu, kde na podzim bývá hromada klacíků, hromada spadaného listí, ale i přesto ta bílá jde perfektně vidět. Takže já můžu takhle pěkně poskakovat u dna
a mám jistotu, že ten dravec tu nástrahu uvidí a že mám mnohem větší šanci na záběr, protože říkám, ve chvíli, kdy v té čisté vodě ten dravec tu nástrahu spatří, tak ta bílá jde prostě lépe vidět, více holáka. Jo. Navíc na podzim v těch našich revírech už bývá čistější voda, takže ta barva, zejména při lovu okounu a štik, hraje velkou roli, proto je ta bílá tak dokonalá. Při té podzimní přívlači nejde jenom o barvu dna, které bývá většinou šedivé nebo nahnědlé, takže proto je dobré tam používat výrazné nástrahy, ale taky je důležité brát zřetel na to, že na podzim přesně takhle vypadá většinou obloha, takže pod tou vodní hladinou bývá docela šero, tma a proto je důležité do tady těch podmínek využívat ty barvy, které jdou v té vodě vidět. Myslete na to, protože ta barva opravdu může opravdu znamenat více záběrů. Je třeba na to myslet, je třeba nad tím uvažovat, ale když zvolíte správnou barvu, konkrétně tu bílou, pak se můžete těšit na úspěch. A tohle je přesně na té okounové přívlači naprosto nejlepší. Úplně vidíte primitivo vybavení a stejně můžete dostat takhle nádhernou rybu. Tohle je úplně dokonalý okoun. Nádherně zbarvený okoun a přes 30 úplně jasně. Teď otázka, jestli náhodou nemá ke 40. Ale říkám, jednoduchá přívlač. A proto ty okouny tak miluju. Tohle je prostě neuvěřitelný zážitek. Musím vám tu rybu ukázat. Já ty obrovské okouny prostě miluju a podle mě je to jedna z nejvíce podceňovaných ryb. Prostě neuvěřitelná ryba. Neuvěřitelná ryba. Tohle se prostě, tomuhle se vyrovná jen málo který dravec a ti velcí okouni. To je prostě moje láska. Prosím vás jenom o to, abyste tyhle ryby pouštěli, protože ubývají. Ale okounovou přívlač nikdy nepodceňujte. Je to nádherná rybařina, plná akce. Plav, kamaráde. A do 40. No a potom ještě s nadsázkou řečeno, mně přijde, že ta bílá barva začíná být takovou neokoukanou variantou. Tím chci říct, že ty dnešní trendy v přívlači jsou takové, že rybáři často používají všemožné barevné varianty od prostě nějakých červených, výrazných, reflexních, žlutých. Chci jim prostě říct, že na tu bílou jakoby se zapomnělo. Jakoby, když chodím kolem té vody, jakoby ti rybáři na tu starou osvědčenou klasiku přestávali chytat. Já neříkám, že to je špatně, protože ti dravci potom na to reagují o to víc lépe, ale říkám, z mého pohledu, zejména potom rybařští začátečníci můžou být ovlivněni nějakýma trendama, které mají vlastně za cíl vytáhnout peníze z kapsy, ale přitom ta klasika pořád skvěle funguje. Takže nad tím se bych se taky zamyslel. Já tímhle videem rozhodně nechci tvrdit to, že nepoužívám jiné barvy, to v žádném případě. Například při lovu okounu je kolikrát dokonce nutností mít více barev, protože může se stát, že po několika úlovcích prostě okouni přestanou na tu barvu reagovat. To je obecně známá pravda. Jo, takže v krabičkách prostě mám i žlutou, reflexní nebo takhle narůžovělou, ideálně červenou nástrahu. Ale v tomhle videu jsem chtěl zase především začínajícím rybářům, kteří třeba nechtějí do té přívlače nebo nemůžou do té přívlače spát tolik peněz a chtějí si prostě třeba za 200 nebo 300 koupit několik nástrah, tak říkám, hele, jděte po bíle. Pokud jdete na podzim, do konce sezony si chcete zachytat okouny krásné, tlouště nebo štíky, ta bílá vás prostě nesklame. A za sebe prostě ji můžu jenom doporučit. Tak jo, rybáři, tohleto video je u konce. Já doufám, že jsem začínajícím rybářům, začínajícím nadšencům do přívlača alespoň trošku pomohl. Říkám, kolikrát není zapotřebí za nástrahy utrácet hromadu peněz, protože stačí několik osvědčených modelů a člověk si skvěle zachytá. Doufám, že jsem vám pomohl. Každopádně, každý rybář má odlišné zkušenosti a proto ta rybařina je tak krásná. Pokud na podzim chytáte na jinou barvu, napište mi prosím do komentářů. Jsem strašně zvědavý na vaše zkušenosti, na vaše
na vaše cenné rady. A teď už mi dovolte se s váma rozloučit a hlavně choďte teď k vodě. Nikdo tady není a dravci berou. Užijte si tu podzimní vláčku naplno. Těším se u dalšího videa. Ahoj.